Ding dong. To si děláš píču. To si děláš píču. No, tady prostě je důkaz. Kámo, já nemůžu docela napsat Fat Milkers. Kámo. Damage. To si dělá prdel. To tyhle to byl Honza. Dělám si prdel, no. Top 10 chladných momentů Jan Fichtner. Ano, dělám si prdel. Tak kazejtí nás všechny. Honzo. Já jsem slyšel něco za mnou. To jsou ty zvuky, co jsem ti říkal, no. Čulej. Uklidni se. Ty píčo, to se neuklidnil, víš čo? Právě viděl Míši, jak se proletěla. Ty píčo. Tak to se teda neuklidnil, no. Má jedno háp. Dobrou, kámo. Jsem dobrou. Creepy, kámo. Co mi stalo? Jel. Kámo, ale pěkně, jako fakt, ty pičo. To je to... Dobře. Tady fakt jsou schody, kámo. Musí být zaječal. Kdyby ho ten baby, ale klopnul do rozkroku, vole. Co děláš? To jsem jak lajkám, já jsem otočil a znovu přímo na mě nolet. Šel už pocítě na ten, že jo. On se zesral. Too late, kámo. Too late. Let's go. Jo. What is Sigma? What is Sigma? Kámo, tady. Kámo, Twitter je tak nádherný space, ty vole. Tohle na jiný prostě nenajde. On mi vzal glaza! Tak to ne! Tak to ne, vole! Kaftane 20 milionů, vole, seš Čo? Ty píčo, jebe ti. A tady do tam vystřelit, čum. Míšo, poslechni si to. No prdel. Co to je? Ty kráva! Ahoj. Oh my god. Oh my god. To by jebe. Začali došukat do prdele prostě. Připnul jsem si těch 120 V na koule, jo. Já nechápu, proč Bůh udělal babči tak kurva sexy. Píčo, to je zase nějaký nový lore, o kterým nevíme, kámo. Dobré, koukni to. Aha, au, ne, Sorry. ne. No, tak to se nepovedlo. No to se nepovedlo. Mega. Friendly drone deployed. Op 4 is reinforcing. Mám zase vydat brysku. Nech toho, David. Nech toho. A dost. Maj. A dost, kámo. Tak to je crazy. Ty píčo. O, tak vystřel. No. Aspoň, že... Cože? Slyšela jsi to? Jdi spát, vole. No tu dám znova, kámo, tam zase skočím, čum. A jdu zase dolů, kámo. No tak to se podkladil, ne? Ty debile, smrane, světný. Jsou napravo od tebe, kámo, Norku. Napravo, kokote, pravá strana, no tam no. Tam no. Když ho tam... Děkuji. Umřeš.
Proč to líbnu? Protože jsem mutla. Kámo, za prvý za pse a proč to lívnul, ty vole? Teďka. Budem se mrdat do prdele.